Lehké dětské botičky, které se vaše dítě díky atraktivnímu puntíkatému stylu zamiluje na první pohled. To jsou povedené dětské sandálky Alpine Pro Punita. Vyrobeny jsou z kvalitních materiálů, které něco vydrží. Sandály se jednoduše obsluhují díky jedné přesce na suchý zip. Přední část příjemné textilie představuje spolehlivou oporu pro nárt. Příjemnou měkčenou stelku doplňuje pevná termoplastická podešev.